Ještě než toto video začne, tak bych vám rád řekl pár informací k tomuto videu. Toto video je plné cenzurovaných vulgarismů, takže jestli to nikomu nedělá dobře, nepřijde mu to vtipný, tak se máte ještě čas odebrat na to serióznější video třeba, který jsme vydávali pár dní zpět. Toto je behind the scenes, tudíž jsou to pokažené záběry, je to ten důvod, proč tam vlastně nadáváme si sprostě. Vulgarismy nepoškozují nikoho jiného než nás samotné, nás tři, mě, Sava a Davida. Takže v tom nevidíme žádný větší problém. Takže pokud to tak máte nastavené stejně a jste připraveni na to se bavit, tak prosím, pokračujte dál a přeji vám příjemnou zábavu. Co je? Čau! Můžeš to točit jakoby ze zadu, jak jdeme? Jakoby ze zadu. Těma tyčkama. Učíšte, jestli potřebujete. Já nemám ty tyčky, Já vypadám jako... Já vypadám tak jak idiot. Já budu mít... Já tady mám tyhle si tyčky. Jsem se kvantou fitý lidem, tak baby. Jak to dopadne? Jako co? Jako tyčky moje tady vzadu, který mám. Tyčky nebo... Budu vysílat. Celý tady ty zprávičky naše jde. Skvěle to dopadne. Jo? Myslíš, jo? Tak když jsme kvůli tomu přišli o fyziku, tak ještě aby ne. Přesně tak. Co si pos... Momentálně zvoní. A pak bychom museli... To nemáš točit, ale to je na hovno. Jak tam svítí ty mikrofony. Nekameruj, Myslíš, že tohle je zajímavý? Já si to teda nemyslím. Kámo, všechno je zajímavé. Všechno, co se potom dá použít na behind the scenes nebo na něco takového, všechno. Blbče. Ne. Tam dělá to. Můžeme? To pobíháte koho jako? Ne, jenom vás, jako my jsme vás tady potkali, tak to děláme. Můžeme? Máme zde první historický krátký rozhovor s paní šatnářkou Gábinou. Jak se máte? Dobře. Baví vás vaše práce? Ano. Jo, a jak tady ještě dlouho budete? Dlouho. To je dobře. Vyčerpávající rozhovor. Takže zde máte informaci od paní Gabiny, že vás ještě dlouho neopustí a že se ještě hodně dlouho budete muset přesouvat. Ano, a chodit včas. A chodit včas. A běž, už to stačí. Už jdeme. Co máme kecat? No. Tak nám to otoč. Ne. A teď vysvětlím. Mluvíme o no to ne, tak. Teď už se ale pojďme kouknout na to, co nás čeká v únoru. Do Borisy. A je tomu skutečně tak. 23. února se naše škola zúčastnila basketbalového turnaje škol Prahy 9. Přesně tak. Užít si to, proto jsme tam šli. Turnaje škol 9. Užít si to, proto jsme tam šli. Zúčastnila žít. Zúčastnila souboje v basketbalu. Souboje užít. Ale já jsem nechtěla, abyste vzadu. Že to nehodím. To dá. Teď to dá. Jestli se to dá, tak se... Já zatím byl nejlepší. Se naše škola zúčastnila souboje škol 9. Tříd, jasně. Škol 9. Já si 30. záběr. Turnaje v basketbalu 9. Praha 9. Prahy 9. Ale já to říkám strašně... Stala se neuvěřitelná příhoda, dámy a pánové, je to rovnou při natáčeným. Paní učitelko, můžete si vzít, prosím, mikrofon a říct nám to na kameru. Prosím, paní učitelko, to je velice důležitá informace, prosím. My nemůžeme dál. Ano. Je to tady je nebezpečný ten, prosím. Co se tam stalo? Co se tam stalo? Můžeš jít k nám? Máme tvoje svolení k natáčení? Asi ano. Dobrý, Tak co se tady děje? Je tady potopa na záchodě.
Pane bože, to je neskutečné. Vaše, prosím, zhodnoťte. Prosím, a co se tady děje? Já do toho šlápla. Ty jsi do toho šlápla. Máme první oběť. Ježiši Kriste, můžete toho nechat. Běžte. Odpověď na tady to. Dotazník, kteří... Se určitě máte na co těšit. Bude to stát za to. Také vás musíme vyzvat k vyplnění dotazníku Negemse. Dále vás musíme vyzvat k vyplnění dotazníku. Přestaň se dělat. Dále vás musíme vyzvat k vyplnění dotazníku týkající s názvem. Dále vás musíme vyzvat k vyplnění dotazníku s názvem Mapa školy. Dále vás musíme vyzvat Dále vás musíme vyzvat k vyplnění dotazníku s názvem Mapa školy. Dále vás musíme vyzvat k doplnění... Dále vás musíme vyzvat k vyplnění dotazníku s názvem... Dále vás musíme... Já mám špatný vlasy, vydržku. Dále vás musíme upozornit... No, Dále vás... To nejde. Dále vás musíme upozornit na vyplnění dotazníku s názvem Mapa školy, který přišel... Dále vás musíme vyzvat k vyplnění dotazníku s názvem Mapa školy, který přišel vašim rodičům do e-mailových schránek. Co mám říkal? S nabombenými hostmi ze školy. Takže to, no, hostmi. A určitě sledujte i náš, no, tak jsem debil. Dále vás musíme upozornit na vyplnění dotazníku Dále vás musíme upozornit na vyplnění dotazníku s názvem Mapa školy, který přišel do... Tak co děláš? Hochu, co děláš? Co si myslíš, že děláš? Dotazníku s názvem Mapa školy, který... Ale... Dále vás musíme upozornit na dotazník v poslední řadě. Také vás musíme upozornit na dotazník zaslaný do e-mailových schránek vašich rodičů s názvem Klima školy. Mapa školy, debil. Také vás musíme upozornit na dotazník s názvem Mapa školy, který byl zaslán vašim rodičům do e-mailových schránek. My vám děkujeme, že jste zhlédli dnešní díl Zpráviček a také do Také vás musíme upozornit na dotazník s názvem Mapa školy. Jste připraveni na první díl IQcastu, který vyjde během příštího týdne. Také vás musíme upozornit na dotazník s názvem Také vás musíme upozornit na dotazník s názvem Mapa školy, který byl zaslán vašim rodičům do e-mailových schránek. My vám děkujeme, že jste zhlédli dnešní díl Zpráviček a tak děkuju. Já nevím, co mám říct. Také vás musíme upozornit na dotazník s názvem Mapa školy, který byl zaslán vašim rodičům do e-mailových schránek. My vám děkujeme, že jste zhlédli dnešní díl Zpráviček, další vás čekají přibližně za měsíc a také zůstaňte naladění, no tak to nezůstaňte.